Myslím si, že celkově vyrovnaný zápas. V té první třetině jsme tahali za kratší konec provazu a bylo to i vinou třech vyloučení. Bohužel jsme byli nedisciplinovaní, ale ty oslabení nebo ta oslabení jsme hráli poměrně slušně. V druhé třetině jsme si vypracovali poměrně dost šancí. Šli jsme do vedení, bohužel jsme v oslabení inkasovali. A v té třetí třetině jsme domácí, vlastně kromě té jediné chyby, jsme domácí víceméně ničemu nepustili, ale bohužel dneska nebereme nic a já musím domácím pogratulovat. Tak jsme se připravovali na těžký zápas. Věděli jsme, že Olomouc přivezla zvenku spoustu bodů a že hraje velmi dobře, potvrzovala i tady. Navíc v polovině zápasu šla do vedení a my jsme ještě víc nervozněli. Naštěstí se nám podařilo v přesilovce vyrovnat a z breaku navíc jít ještě do vedení, ale dneska nás podržel Marek Mazanec, Olomouc si pracoval spoustu příležitostí a nebýt jeho, tak ten zápas vypadl úplně jinak, takže pro nás hodně cenné tři body a moc jich vážíme.